Podle doktora Josepha Murphyho je možné přeprogramovat podvědomí k přitahování bohatství a úspěchu pouhými 2 slovy před spaním. Tento jednoduchý a mocný rituál nevyžaduje vizuální potvrzení nebo intenzivní úsilí. Vložením těchto 2 transformujících slov do svého podvědomí před spaním můžete uvolnit svůj vrozený potenciál a přirozeně přitahovat hojnost, kterou si zasloužíte. I když to může znít příliš dobře na to, aby byla pravda, renomovaný autor Joseph Murphy tvrdí, že tento jednoduchý rituál může naladit vaše podvědomí na požadované bohatství a úspěch. Ve své bestsellerové knize Síla podvědomí Murphy odhaluje ohromný potenciál podvědomí a jak opakování určitých konceptů před spaním může změnit život někoho tím, že programuje mysl víře v nevyhnutelnost bohatství a prosperity. Jaká jsou tedy ta magická slova, která mohou sloužit jako finanční afirmace bez vizualizace nebo vědomého úsilí? 2 jednoduchá, ale mocná slova jsou bohatství a úspěch. Tento rituál funguje tím, že využívá sílu podvědomí před spaním, kdy je vědomá mysl méně aktivní a podvědomí více přijímavé k programování. Opakováním těchto slov v mysli během spánku zaznamenáváte tyto koncepty přímo do svého podvědomí, programujíc je, aby věřilo, očekávalo a cítilo, že bohatství a úspěch jsou pro vás nevyhnutelné. Murphy vysvětluje ve své knize, že podvědomí nedělá rozdíl mezi reálnými a imaginárními zážitky. Opakovaným verbálním vyjadřováním úspěchu a bohatství přesvědčujete citlivější části své mysli, aby tyto reality manifestovaly ve vašem životě. Podvědomí, když je naprogramováno věřit v novou realitu, i když aktuální okolnosti mohou vypadat jinak, začíná jednat na transformaci tohoto nového programování do konkrétních výsledků. Začne přitahovat lidi, příležitosti, zdroje a proudy příjmů, které jsou v souladu s bohatstvím a úspěchem. Jak k tomu dochází? Podle Murphyho je podvědomí propojeno s univerzální vědomím, nekonečným polem potenciálu a kreativity, které může, až jednou naprogramováno, předat své touhy tomuto vesmíru, aby projevilo vaše nové víry. Podvědomí vás motivuje k jednáním, která jsou v souladu s bohatstvím, přinášejíc vám kreativní nápady, intuici a schody, které otevírají dveře k finančním příležitostem. Směřuje vás k knihám, mentorům a skupinám, které podporují váš úspěch, čímž vás činí magnetičtějším a vnímavějším k prosperitě. Tento jednoduchý noční rituál znovu programuje vaše podvědomí, umožňující mu přístup k neomezené síle univerzálního vědomí, aby transformovalo vaši finanční situaci neobvyklými způsoby. Klíčem k upevnění těchto nových vzorců je konzistence. Buďte trpěliví, ale vytrvalí, protože časem začnete pozorovat pozitivní změny, které otevřou cestu k většímu bohatství. Mnoho lidí uvízne ve finanční nedostatku kvůli zakořeněným myšlenkovým vzorcům, slovům a emocím, které posilují nedostatek a omezení. Například myšlenky jako peníze jsou těžké sehnat, nikdy nebudu bohatý, nebo lidé jako já nemají úspěch, programují podvědomí k nedostatku a stávají se seberealizujícími proroctvími. Vědomým nahrazením této mentality nedostatku a vědomím si myšlenek, slov a pocitů ohledně peněz můžete začít transformovat svou finanční realitu a přitahovat více hojnosti do svého života. Nejprve pozorujte bez soudů podvědomé vzorce, které očekávají nedostatek a omezení. Poté začněte vědomě přemýšlet, mluvit a cítit prosperitu pro sebe a pro ostatní. Přejte si finanční svobodu a hojnost dokonce i těm, kteří jsou úspěšnější než vy, posílaje jim opravdovou pozitivní energii. I když to na začátku může působit nuceně a falešně,
Pravidelným přeprogramováním podvědomí novými vzory neutralizujete podvědomé bloky, rozpouštíte hořkost a ladíte se na pozitivní frekvenci, která umožňuje příchod bohatství do vašeho života. Časem noční rituál úspěchu a bohatství urychlí tento proces, když vytiskne prosperitu přímo do vašeho podvědomí. Váš vnější svět brzy odrazí tuto novou vnitřní programaci. Buďte trpěliví, ale důslední, protože tato nová mentalita přeprogramuje vaše vědomí s bohatstvím a soucitem. Přepisováním své finanční historie začíná vaše podvědomí začíná s vaší finanční historií, začíná vaše podvědomí ladit s bohatstvím prostřednictvím intuitivních inspirací a užitečných spojení, rozpouští předchozí finanční bloky a otevírá nové nečekané zdroje příjmu. Bohatství k vám proudí, jakmile se naučíte šířit energii prosperity ostatním. Dovolte mi podělit se o osobní příklad. Po mnoho let jsem uvízl ve mentalitě nedostatku, cítě, že finanční úspěch je nedosažitelný, bez ohledu na to, jak tvrdě pracuji, bojuji a žárlím na ostatní. Zoufalý po řešeních jsem hledal mentora se znalostmi Josepha Murphyho učení. Navrhla mi, abych vyzkoušel slavný noční rituál s použitím slov, bohatství a úspěch k přeprogramování mého podvědomí. I když jsem byl skeptický, rozhodl jsem se šeptat tato slova každou noc před spaním podle rady mého mentora. Na začátku to působilo hloupě a bezvýznamně, ale důvěřoval jsem její moudrosti a vytrval jsem. Po několika týdnech došlo k vnitřní změně. Lukrativní příležitosti se objevily nečekaně, mé pocity nedostatku se proměnily ve vzrušení a vděčnost a za několik měsíců se můj příjem zdvojnásobil způsobem, který jsem si nikdy nemyslel, že je možný. Brzy jsem si uvědomil, že tajemství spočívá ve vsazení semen bohatství a úspěchu do mého podvědomí každou noc. Tento rituál rozpustil mé finanční bloky a otevřel cestu k prosperitě. Konzistence přinesla výsledky, i když se zdálo, že nefunguje. Zde je jednoduchý, ale hluboce účinný noční rituál k přitahování bohatství a hojnosti, jak doporučuje Joseph Murphy. Opakování slov, bohatství a úspěch před spaním může přemodelovat vaši finanční realitu a vtisknout prosperitu do vašeho podvědomí. I když to může znít velmi základní, klíč spočívá v důslednosti při nahrazování starých programů a omezujících přesvědčení. Začněte dnes večer a zavážte se k této praxi bez námahy po dobu alespoň 1 měsíce. Časem si všimnete nových vzrušujících příležitostí a proudů příjmů, které směřují k vám. Moc je ve vás, odemkněte ji s těmito 2 kouzelnými slovy a odstraňte veškeré bariéry mezi vámi a bohatstvím, které si zasloužíte. Pokud považujete tento rady za užitečné, zvídavě vás zvuk prozkoumání mého dalšího obsahu o manifestaci a učení Josepha Murphyho. Nezapomeňte like, Deborah Stillet. Děkuji vám za pozornost.